takže vás tady chci všechny přivítat. Jsem rád, že tady můžeme být dneska na setkání, které pořádáme jako platforma zakládání sboru. Téma, které budeme dneska otvírat, není taková úplná přednáška, ale chceme trošičku vám i ukázat nějaké nástroje, které můžeme použít při zakládání sboru, při evangelizaci, při práci s lidma. Takže já vám potom za chvíličku představím našeho hlavního řečníka a možná i řečnici, která se ještě připojí. Chtěl bych ještě upozornit, že tohle setkání není jenom pro zakladatele sboru, ale pro každého, kdo má zájem o tady to téma, nebo kdo má zájem o evangelizaci, nebo kdo prostě chce nějakým způsobem se vzdělávat a chce růst. Pár pravidel, které bychom chtěli, abyste plnili. Pokud můžete, tak nebo ne, pokud můžete, ale mějte prosím vás vyplý mikrofon. Když ho nebudete mít vyplý, já vám ho vypnu. Kdybyste se chtěli potom položit otázku, musíte znovu ten mikrofon zapnout. Pokud zvládnete mít kameru, tak já si vždycky kameru nechávám puštěnou, protože to drží moji pozornost, že potom neutíkám a neodcházím pryč. A pokud máte nějaké otázky, tak je pište do chatu, on je uvidí i řečník a může na ně nějakým způsobem reagovat. Pár ještě takových malých oznámení, než začneme. Jako platforma zakládání sboru vydáváme jedno za 14 dní video, které pouštíme přes webové stránky, přes Facebook, takže chci vás jenom požádat, jestli se dostanete k videu, které máme, tak abyste ho sdíleli, když tak možná, když půjdete na stránky zakládání sboru, tak tam ty videa uvidíte. Chci vás ještě pozbudit, abyste byli naši přátelé na Facebooku a abyste se přidali i do chatu pro zakladatele sboru a jejich přátelé, abyste mohli být informováni o našich aktivitách. Teďka máme takové setkání, máme takový plakátek vždycky na 5 setkání a jedno z toho setkání jsou právě ty nástroje, tak jak dneska budeme se bavit o projektu My Life Workshop. To setkání dneska bude vypadat tímhle způsobem, že dám teďka prostor řečníkům, kteří budou mluvit 35 minut. Potom uděláme takové skupinky po 3 až 4 lidech na 15 minut, kde se krátce představíte a uděláte takovou reflexi ve skupinkách toho, co jste slyšeli. Pak bude společná reflexe a kdo chce, může odejít a kdo chce, tak můžeme ještě být spolu a klást si různé otázky a mít diskuzi. Co nás čeká do budoucna? Příště se s náma setká ještě Ida Pencová, bude mluvit o silné vnitřní motivaci, potom se budeme bavit o spolupráci v týmu, to bude mít Viktor Baláš a další setkání bude mít Tomáš Sís a bude mluvit o propojení s místní komunitou. Tak to je jenom tak krátce, abyste věděli, co vás čeká. A já tady chci dneska přivítat Michala Bareše a Katku Šurmanovou, kteří nám představí projekt Promise.cz. Ten projekt se jmenuje My Life a má víc takových proudů. A tomu už teda dám slovo teďka Michalovi. Ahoj, dobrý večer, všechny zdravím. Je mi radostí tady být dneska s vámi. A kdybych se sekal, tak na mě, Jirko, houkni, že nevím, jestli budu mít vždycky OK internet, takže když tak bych potom vypnul kameru. Ale jmenuji se Michal Bareš a v podstatě zakládáním sboru se zabývám 10 let, takový student, řekněme tomu. A před možná 8 lety nebo 7 lety jsem se potkal s Dietrichem Schindlerem, což je zakladatel sboru v Německu, původem vlastně Američan, nebo ale má německý rodiče. A on v roce 2015, když už zakládal asi pátý sbor, tak ho v noci Pán Bůh kolem tak 3 ráno vždycky budil. A on je i evangelista, nadšený evangelista, má rád lidi. A takže se ráno vždycky zbudil a Pán Bůh mu dával na mysl takový nový nástroj, jakým způsobem by mohl oslovit další lidi, aby to bylo srozumitelné, aby to bylo něco velmi jednoduše použitelného. A vznikl nástroj My Life Workshop. A je to 6 setkání, kde se podíváte na svůj život tak, jak jste se na něj ještě nikdy předtím nedívali. A v čem je to vlastně jedinečný?
Je to jedinečný v tom, že je mířen na postmoderního člověka. To znamená člověka, který si chce na věci přijít sám, který má rád sám sebe, chce poznat sám sebe. Nechce, aby mu někdo vyučoval, aby mu někdo kázal, ale zároveň chce slyšet příběhy. A právě to, že My Life Workshop má, je vlastně komunita lidí, nebo dejme tomu, že to děláte s 5, 6 lidma, nebo s 3, to už je jedno, tak vždycky tam vznikají nějaké vztahy a je to velmi jednoduché, jakým způsobem se vzájemně inspirujete svými příběhy a jak můžete jednoduchým způsobem předat svůj příběh, co prožíváte. Takže v tom je ta síla, že My Life Workshopu je jednoduchý na organizaci, ale zároveň hluboký v tom, že jste ovlivněni příběhy dalších lidí okolo vás v té skupině, v které to děláte. A takže Dietrich Schindler to používá právě i k tomu, nebo jsme povzbuzováni, ty, co ho používají k tomu, aby to byl i nástroj k zakládání sboru. Že je několik příběhů o tom, jak v Německu vedoucí nebo pastoři tento nástroj používali opakovaně třeba 6x a z toho vznikla skupina, která byla schopna mít už normálně církev a sbor, který vlastně se vytvořil jenom díky tomuhle nástroji těm lidem, kteří skrze něj uvěřili. A když se podíváme na to, o čem to vlastně je, tak to má, jak už jsem zmínil, 6 hlavních témat. A ty témata jsou mince, kniha, most, poklad, náplast a hudba. A každý to téma je svým způsobem jedinečný, že přirozeným způsobem na člověka působí a skrze to si uvědomuje různé věci. A skrze to si může psát nebo prostě přemýšlet o svém životě a psát takovou mapu svého života. To znamená svoje, dejme tomu, lidi, když se podíváme do minulosti, lidi, kteří ho ovlivnili, nebo události, které ho ovlivnili, ať už pozitivně nebo negativně. A zároveň vlastně prochází těma jednotlivýma lekcema, mezitím přemýšlí o životě, přemýšlí o nějakém, dejme tomu, krátkém úseku z Bible, třeba žalmu, nějakých 6 veršů, a zároveň má nějaké úkoly, kterým vlastně se vrací. Takže když potom se podíváme jednoduchým způsobem, máme prostor teďka zakusit aspoň část toho My Life Workshopu, nebude to v celosti, ale dá se My Life Workshop jedna lekce zvládnout v 1 hodině. A my to zvládneme v podstatě v nějakých 10 minutách, jo? Taková ochutnávka, řekněme tomu. A začíná vlastně My Life Workshop začíná tím, v podstatě nějakým icebreakerem, nějakým seznámením, prostě přirozeným způsobem. Jednoduchá třeba otázka je, co dělali vaše prarodiče. O tom se bavíte 10 minut, je to velmi zajímavé, jako ať už si to vyzkoušíte kdekoliv, tak je to prostě něco, co ty lidi spojí, dá dohromady. A potom, Jirko, jestli tě můžu poprosit pustit teďka video, je to 2minutové video a je to o výrobě mince.
Tak díky moc, Jirko. A ta hlavní myšlenka téhle lekce, mince, je, že když se člověk narodí, tak se rodí nějakým způsobem nepopsaný a v průběhu svého života se do něj určité události nebo určité lidi, tak říkajíc, otisknou nebo vyrazí. A my jako lidé jsme takový zvídaví a chceme to objevit. Chceme objevit ty střípky těch inspirací, to, co se do nás vyrazilo. A zároveň tím je ještě ten další příběh, že i Pán Bůh do nás jako vkládá určité dary a talenty, které můžeme objevit. A jeden příběh je takový známý, když Steve Jobs ještě studoval v prvním ročníku, tak úplnou trošku náhodou si zapsal jeden předmět kaligrafie a v podstatě o historii písma a kráse písma. Byl to a shodou okolností ten člověk, který ho učil, tak byl v té době jedním z největších odborníků na tohleto téma Japonec. A do Steve'a Jobsa se to takým způsobem zarilo, tak ho to ovlivnilo, že potom, když vlastně začal tvořit Macy, tak jeho touhou bylo, aby každý Mac byl krásný, aby designově byl prostě úžasný. A to je jedno z jeho jakoby otisků někoho jiného, kdo do něj něco vril nebo do něj něco přinesl. A takových střípků v našem životě je spoustu. Takže kdybychom měli teďka čas, tak teď by byla otázka na vás, abyste si 10-15 minut přemýšleli o tom, kdo ve vašem životě vás pozitivně ovlivnil. Pak by přišla chvilka toho, že bychom sdíleli ty příběhy. Každý by řekl samozřejmě v důvěrnosti, že v té skupině to, co se řekne, tak také zůstává. A pak by přišlo na řadu dalších třeba 5-10 minut přemýšlet o tom, kdo negativně vás ovlivnil, nebo jaké události vás negativně ovlivnil. A to jsou v podstatě ty střípky, které vlastně vy si skládáte nebo uvědomujete a skládáte si svoji mapu života. A každá ta mapa každého člověka je jedinečná. A mě na tom strašně baví to, že lidé, co tím procházejí, tak objevují nové věci nebo uvědomují si nové věci, kdo všechno je ovlivnil. A k té mapě života se můžete pořád vracet a vlastně ji doplňovat. A tak vlastně si uvědomovat, co jsou ty vaše ať už dobré nebo špatné vzory nebo události, které vás ovlivnily. A na závěr, já možná teďka ještě mám prostor říct takový příběh, krátkej, protože dneska zrovna jsme začínali jeden My Life Workshop v takové malé skupince a byli tam teda jenom víceméně rodinní příslušníci, byla tam moje mamka a vlastně jeden manželský pár. A moje máma vlastně už střední věk, dejme tomu, a řekla jednu věc, že nezažila takovej, v krátkosti takovej moment zastavení, kdy může přemýšlet o svém životě. Moje máma ještě neuvěřila, ale je na cestě a vlastně jedním z úkolů, který si ty účastníci odnášejí, je vlastně přemýšlet doma nad tou mapou života, nad těma lidma nebo událostma, které je ovlivnili, ale zároveň si čtou každý den úsek jednoho žalmu 139, 1 až 6, to je třeba v té konkrétně v té první lekci a mají za úkol prostě přemýšlet o tom, co
co nám to říká o našem životě, co nám to říká o Bohu a jaký jsou právě ten náš i smysl života a prostě nad tím přemýšlet, jenom se do toho položit a ať už někdo je věřící nebo není věřící, tak může to brát samozřejmě s větším dopadem, že to je pro něj bytostnější, ale zároveň pro toho člověka, který nevěří, tak to může brát jako moudroslovnou literaturu, která má vliv, která má inspiraci pro každého člověka. Takže to je na tom jedinečný a zároveň prostě je to naprosto přirozený, že to není něco, že by tam byl nějaký most nebo nějaká překážka v tomu, ať už číst Bibli nebo sdílet příběhy o Bohu, co jsme zažili. Takže spoustu lidí, kteří to používá, tak říká, že to je nejlepší nástroj, jakým způsobem sdílet evangelium přirozeně a zároveň sdílet svůj život a svoje příběhy a rekapitulovat svůj život. Takže já jsem byl možná tak rychlý, že vlastně jsem to prolítl a máme dokonce ještě 10 minut na další věci, tak já nevím, jestli už se připojila moje kolegyně Katka. Je tam Katka. Jestli bych tě mohl poprosit třeba říct zároveň, Katka vlastně možná představím krátce, nebo se představí sama. Když si zapneš mikrofon, Katko, prosím. Ahoj, tak já vás všichni zdravím, všichni účastníky dnešního setkání, tentokrát je z Promisí. Já bych ráda doplnila pár věcí k Michalovi. Také jsem My Life již dělala dvakrát a ten první, to vám můžu říct rovnou, většinou bývá takový zkušební. Ne všechno se úplně může podařit. Ale z toho si nic nedělejte, kdybyste to zkoušeli, to je naprosto normální a říká to asi tak 90% vedoucích My Life workshopu, že na tom prvním kurzu se učíme. Nicméně já mám velmi dobrou zkušenost, druhý kurz, musím říct, sestavil sám Bůh a měli jsme úžasné společenství 5 žen, 2 věřící, 2 nevěřící a ty nevěřící prostě byly nadšené, protože My Life je prostě jiný. Není to setkání, kdy se jde na modlitevní skupinku, není to setkání, kdy se jde na studijní skupinku Bible, je to prostě workshop, něco se tam dělá. A teď mě osobně se strašně moc líbilo, že každé to setkání je svým způsobem jiné. Na jednom se bavíte o značkách, na druhém o té minci, na třetím se díváte do budoucna a účastníci si tvoří plány, co by chtěli ještě v životě zažít, než zemřou, což je velmi silná lekce. Takže pár těch charakteristik toho kurzu. My Life je prostě jiný. Je hodně tvořivý, kreativní, pracuje se tam pořád s něčím, to zvládnou i muži, i ženy, baví se u toho, není problém vůbec. My Life, i když lidé nedojdou k rozhodnutí, tak většina účastníků na konci kurzu řekne, že jim to hodně přineslo. Že to opravdu stálo za to dochodit těch 6 lekcí. A vy jako vedoucí ale musíte povzbuzovat, aby zůstali u té práce s tou mapou. Je to strašně důležité, aby to neskončilo jenom u povídání, ale aby fakt toužili to dokončit, tu práci nad svým životem. My Life je ještě specifický v tom, že není založen na znalostech o Biblii, což když si všimnete, když začínáte s novými lidmi,
nad Biblií a máte tam věřící a nevěřící, tak zákonitě dojde k tomu, že věřící znají odpovědi na všechny otázky. A ti nevěřící se můžou cítit tak jako méněceně. My říkáme, že na míchaných skupinkách, které sedí nad Biblií, jedou věřící v takzvané první třídě a nevěřící v druhé třídě vlaku. Ale toto My Life nedělá, protože tam nejde o ty znalosti. Tam jde o to, co ti lidi zažili ve svém životě a všichni vlastně sdílejí to stejné. Sdílejí pozitiva a sdílejí bolesti, které prožili. My Life je jiný v tom, že pokud necháte lidi sdílet jejich úspěchy, tak dojde k tomu, že se můžou začít porovnávat, posuzovat, někdo se může cítit méně cenně. Ale pokud necháte sdílet lidi nějaké prohry, bolesti, tak je to zaručeně zblíží. Je to strašně rychlé zblížení po druhé nebo třetí lekci. Myslím, že už v té druhé, na konci druhé, jsme cítili prostě, že máme k sobě hodně blízko a že si věříme, že si můžeme sdílet o čemkoliv. Pokud... A ještě takovou věc, teď jsem to zapomněla, omlouvám se, podívám se do poznámek. My Life je taky nastavený k pokračování. Že to není jenom o tom, že pozveme ty lidi na 6 týdnů a oni něco zažijí a není už dál kam s nimi jít. Úplně nejlepší je s nimi dále pracovat a proto ten autor vlastně vytvořil i návazný kurz, učednický kurz a možná budou i další. Takže hned, nebo pro ty, kteří uvěří, tak je možnost pokračovat kurzem My Life in Christ. My Life in Christ je práce na svém životě, který chceme vést k posvěcení. Takže pokračování toho kurzu je o tom, jak růst a jak posvěcovat svůj život. A myslím si, že čas nám se chýlí k tomu, abych řekla už informace pro ty, kdo by tedy měli nějaký bližší zájem. Jelikož je strašně důležité, aby tento kurz byl vedený tak, jak jej ten autor připravil, tak to nepouštíme úplně nějak jako volně ke stažení, ale všechny ty podklady předáváme jenom lidem, kteří projdou nějaké školení. Já zkusím, se mi podaří nasdílet. Jirko, mohu sdílet? Zkusím, jo. Tak, já ještě ti do toho, Katko, skočím s tím My Life v Kristu, tím návazným učednickým kurzem. Já jsem ho zkoušel vlastně s lidma, kteří jsou dlouholetí křesťaní. A musím říct, že jsem lepší učednický kurz neprošel, nebo asi jsem prošel spoustu, ale který byl velmi hluboký. Jo. To znamená, že v 6 lekcích projdete základní křesťanský témata, jo, takže, ale který jsou právě těma otázkama velmi hluboký a pokud chcete, tak přijdete taky na spoustu věcí, na kterých můžete jako s Pánem Bohem nebo on ve vás pracovat a můžete v nich růst, takže doporučuji prostě, že to je přínos jak pro dlouholetý křesťany, tak právě kteří jsou na začátku a obě ty skupiny si tam najdou svoje
a projdou si nějaký hluboký poznatky o sobě a o Pánu Bohu, takže doporučuji. Děkuji, Jirko. Obrazovka je vidět, tak tady jsou informace o tom, proč je tento kurz jakoby vázaný na nějakou licenci. Rádi bychom zachovali vysokou kvalitu toho kurzu. Znamená, že když je něco volně, tak lidé to začnou měnit, začnou si to přetvářet a víceméně ztratí to ten záměr, s kterým to bylo vytvořeno. Rádi bychom také byli s vámi v kontaktu, získali zpětnou vazbu a dále se sdíleli nad zkušenostmi a jak rádi bychom ten kurz i dále posouvali. To znamená, že momentálně víceméně se to v takové větší míře teprve rozjíždí v České republice a těšíme se na to, že budeme v kontaktu a budeme to dále vyvíjet pro naše podmínky. Jaké jsou podmínky, pokud byste se rozhodli do toho jít a vyzkoušet kurz My Life Workshop od Dietricha Schindlera, tak on stanovil několik těch podmínek. První je, abyste tento kurz neměnili, to už jsem říkala. Další podmínkou je vybrat jakékoliv jiné místo k pořádání kurzu než klasický křesťanský nebo klasické místo, kde se schází církev, nějaký zborový dům, kostel nebo modlitebny, protože většina nevěřících lidí pohlíží na křesťanské prostory jako na poslední místo, kam by chtěli jít, aby se dozvěděli něco o Bohu. Poprosíme vás, abyste nepředávali tyto materiály dále, pokud se rozhodnete je získat. A další podmínkou je, prosím vás, vezměte to vážně a kdykoliv jako pracujete s nějakými lidmi na evangelizaci, tak zajistěte modlitební podporu. A u těchto kurzů k tomu znovu opakovaně vybízíme, aby zatím stál i tým modlitebníků. Aby to člověk jenom tak jako neprojel, nespoléhal, takhle, abychom nespoléhali na ten kurz, na ten nástroj, na ten materiál. To je jenom jakoby prostředek, skrze který může působit Bůh a Duch Svatý. Takže určitě nezapomenout na modlitební partnery. A poprosíme o zaslání nějaké zpětné vazby. Celý kurz stojí 1300 korun. Získáte v něm podklady k vedení, je tam všechno podrobně rozepsáno, jak je to myšleno, jaké video se pouští, je tam výběr videí, domácí úkoly připravené. Takže to bude vlastně ke stažení na nějakém serveru, momentálně se to dodělává, bude to připraveno. A jsou tam ty prezentace. Tak. Jestli můžu, Katko, ještě dodat jednu věc pro dnešní dobu, kdy všechno běží online, tak jsou lidé, kteří dělají My Life Workshop i online. A ku podivu to funguje, takže nebojte se to vyzkoušet klidně i online. A je to dobrý nástroj i pro tohle z toho použití. Tak tady vidíte kontakt, snadno zapamatovatelný, byste potřebovali další informace nebo si napsat do ty materiály. A na stránkách www.mylifeworkshop.cz je podrobněji rozepsané ty charakteristiky nějaké.
Stránky se předělávají, takže jsou provizorní, ale informace tam najdete. Teď nevím, jestli jsme něco zapomněli, Michale, ještě. Já bych poprosil, máme nějaké otázky v chatu, takže jedna otázka, zase Honza Rokoš, jakou formou se dělá mapa života a jak vypadá. Další otázka, co se říká lidem, kteří se na kurz přihlásí, ví přesně, co se po nich chce, co budou dělat a o čem se bude mluvit a jak probíhá zaškolení a co to obnáší. Česíka, ty s Michalem pusťte ten chat, ať ty otázky vidíte a zkuste na ně odpovědět, prosím vás. Takže jakou formou se dělá mapa života? Jak vypadá? Tak, já tady, jestli nám bude vidět, je to v podstatě taková zelená část a červená část. To znamená, dejme tomu, horní část je zelená, spodní červená. Jsou tam potom sloupce, kdy jednotlivý sloupce mají v podstatě znázorní vaši nějakou dekádu, to znamená, dejme tomu 10 let vašeho života třeba, a má to i přesah do budoucnosti. Jo. A vy v podstatě potom ideálním případě, buď to si můžete namalovat tu mapu a doplňovat si tam ty jednotlivé události, nebo si to psát na post-it lístečky a vlastně potom si ty události nebo osoby do té mapy umisťovat a můžete si s nima třeba i hýbat, jo? Takže to je ta výhoda těch post-it lístečků, ale to znamená, že je to mapa, která má svoji vlastně pozitivní část a negativní část, jo? Nebo dejme tomu ty dopady na vás, na ten váš život. Katko, chceš něco dodat k tomuhle mapě života? Mně se to celé zaseklo, to tvoje povídání, nevím, jak to viděli ostatní. Třeba byla tam ta otázka, jakou formou, nebo Dobře. No já hledám ještě to video. V podstatě, když zveme, no, já můžu ještě pokračovat v té jedné otázce, jak lidi zveme vůbec. Ideálně je to přes osobní vztahy, ale v dnešní době samozřejmě je možnost i pozvat prostě přes nějaký sociální sítě. A stačí takové nějaké, dejme tomu, otázky, které lidi nějakým způsobem namotivují. Jo? Jaké třeba, dejme tomu, jaké události a lidé formovali můj život, kam směřuje můj život, jak mohu najít uzdravení svých zranění. Jo, každá ta lehce má nějakou takovou motivační otázku pro to téma. A zajímavost je v tom, že vlastně ty lidi nemusí vědět všecko. Jo? A naopak je to vlastně motivace a takové určité trošku tajemství v tom, že se mají na to těšit, jo? To znamená, je to prostě ten přístup, že tam člověk něco nachází, jo? Takže říct jako, o čem to je, ale zároveň nepotřebuju, jako můžu si samozřejmě nastudovat spoustu věcí na webových stránkách o projektu My Life Workshop, ale nepotřebuju vědět všechno, jo? Že je to opravdu ta myšlenka, že zažít život nebo podívat se na svůj život tak, jak jsme se na něj ještě nedívali. Já bych k tomu pozvěděl. Máš něco? Nebo jsem zase sekl? Tam je otázka, jakou formou probíhá zaškolení. Tak je to...
Možná teďka nech Michale domluvit Katku, to by se oseká. To můžeš za školení. V podstatě je to formou webináře, to znamená, že jo. Jo, tak já si převezmu slovo. Já mám zkušenosti s tím ještě pozýváním. Jako, já myslím, že to všichni, kteří zakládáte sbory, znáte. Prostě máte kontakt na člověka, je to nejdůležitější je podle mě odhadnout, v jaké fázi na té cestě k Bohu je a co zrovna potřebuje slyšet. My life použijte ve chvíli, kdy ten člověk ještě není připravený číst Biblii, kdy není ještě jakoby schopen pojímat nějaké pravdy o Bohu. Je to opravdu pro lidi, kteří jenom hledají a neví co. Je to pro lidi, kteří chtějí se bavit o sobě. Lidi moc někdy nezajímá to, co vyučujeme, je zajímá jejich život. A proto je My Life dobrý právě pro zakladatele sboru, protože můžete jít úplně mezi cizí lidi a nabídnout jim kurz o životě, nebo prostě povídání, nebo objevování jejich života. Dá se to prostě propagovat i jakoby v novinách, jo? Pokud už člověk ale jakoby ví, že to udělá kvalitně, tak to normálně má hodnotu jako nějaký kurz angličtiny nebo kurz počítačový. Jak jsme říkali, ať už ten člověk na konci bude v jakékoliv fázi, tak vám řekne, že to stálo za to. Proto je to dobré pro zakladání sboru, protože můžete jít do města, kde nikoho neznáte a můžete to použít. A přesně tak to totiž udělal ten autor a víceméně po 20 letech své misijní práce on teď jakoby nám dává takovou výzvu nebo má takovou zkušenost a říká, že pokud uděláte v městě, kde nikoho neznáte, 5 My Life workshopů, tak z každého se vám nazbírají 1-2 lidi, kteří vám zůstanou a po 5 My Life workshopech máte jakoby základ nějakého malého sboru. Takže to je taková velká výzva pro Českou republiku, protože toto ještě nikdo neskusil. Možná tak Milan Michalko v Ostravě, ten už to jede dlouho a myslím si, že i spoustu lidí ve sboru má z tohoto My Life workshopu. Takže já se velmi těším s Michalem, že se to u nás taky rozjede, tato jeho zkušenost Dytychova, a že opravdu se třeba i z My Life workshopu začnou vznikat sbory. Já osobně teda mám velmi moc ráda bratra Dytricha a jsem teď nadšená z toho, že v České republice vyjde jeho knížka, první knížka v češtině a je určená přímo pro zakladatele sboru. Jsem se trošku odklonila od tématu, ale jak už jsem se tak rozjela, tak vám ukážu, jak bude vypadat. Takže moment. Teď jsem se ztratila. Kde to bude? Takhle musím začít, já jsem začala od konce. Takže připravujeme teď, v prosinci by měla vyjít knížka, anglicky se jmenuje Shift, a to proto, že to má navodit zrychlení v zakládání sboru. Česky to budeme asi mít s názvem Je čas přeřadit. A bratr Dietrich za těch svých 20 let strávených v zakládání sborů prostě má bohaté zkušenosti, jak v tom působit efektivně, jak projít i těžká období zakládání sborů, tam popisuje i své zkušenosti, vyhoření v podstatě.
také tam popisuje, jak vznikl My Life Workshop, jak ho Bůh 2 týdny ráno budil o 3:30 a dával mu myšlenky na tento kurz. A je tam prostě spoustu informací, jak přeřadit od poznání k prožívání, k emocím, jak přeřadit od přímého vlivu k nepřímému vlivu, k vedení učedníků dalších. Takže jsem ráda, že vám to tady můžu jako první skupině říct, zakladatelům sboru, že tato knížka se připravuje a je velmi zajímavá a právě určená pro zakladatele sboru. Tak a já jsem říct, jak vypadá školení. Školení, když nebyl koronavír, tak můžeme přijet i do vašeho sboru. Momentálně stačí skypeové spojení a projdeme si podrobněji, jak se to dělá ten kurz a ty lekce jednotlivé. Trvá to asi 1.5 hodiny. Další otázka je... Nebo pustíme teď možná ještě video? Co myslíš, Jirko? Už je konec? Nebo budeme pustit video na otázky, potom ještě bude prostor po skupinkách určitě, ale máme ještě video k té mapě, jenom abyste viděli, jak to může vypadat. Já vám to tady nazdílím. Jenom kdybyste chtěli ještě mít nějakou zkušenost, tak... Tady vlastně vidíte i, jsme dělali školení s Milanem Michalkem o My Life Workshopu, určitě je dobré taky se na to podívat. Takže já jen pustím o té mapě, jak vypadá ta mapa. Vítejte. Je skvělé, že se zajímáte o My Life Workshop. V následujících 2,5 minutách vám představím první část. Jako mladý muž navštěvoval zakladatel společnosti Apple Steve Jobs kurz kaligrafie. Jobs byl nadšený světem, který vykresloval i krásou různých tvarů písma. Tento zážitek měl později vliv na vytváření všech pozdějších produktů firmy Apple. Obyčejný kurz kaligrafie ovlivnil člověka a design předmětů, které dnes všichni známe. My všichni jsme nějak ovlivňováni. To, kým jsme na základě zkušeností, které jsme udělali. Mnohé byly dobré a mnoho pro nás znamenají. Ale ovlivnili nás nejen dobří lidé a dobré události. K našemu životu patří bohužel i negativní věci, které nám způsobily zranění a nelibost. Krásné i bolestivé. Obojí nás nějak ovlivnilo. Vnesme si do toho trochu pořádku. My Life Map je naším základem pro celý kurz. Znázorňuje 2 oblasti. To pěkné, zeleně, a to méně pěkné, červeně. Uspořádáme naše zážitky podle toho, jak se odhrávaly v čase a ohodnotíme vrcholy a propady našeho života. Existuje ještě jiný rozměr našeho ovlivňování. Bůh mě chce ovlivňovat svou pozorností. V Žalmu 139 se píše, Pane, ty jsi mě prohlédl, ty mě znáš skrz naskrz, ať už sedím nebo povstávám, ty víš už zdáli, o čem přemýšlím. Ať už chodím nebo ležím, ty mě vidíš. To by není skrytý celý můj život. Ještě než promluvím, ty už víš, co chci říct. Obklopuješ mě ze všech stran a držíš nade mnou svou ochranou ruku. To, jak mě dokonale znáš, je nepochopitelné, příliš vysoké, nedosažitelné tajemství. Na konci každé části je jednoduchý domácí úkol. Na konci první části nahradí každý účastník svou pozici jedním bodem a krátkým popisem toho, co mu tento bod připomíná. Vzniká životní diagram. Z našich utvářejících zkušeností vyplynuly hodnoty, které si od té doby bereme k srdci. Jsme si vědomi toho, jaké hodnoty to jsou a proč jim věříme. My Life Workshop, kruz života, cesta ke mně samému, boží cesta ke mně, nová dechberoucí perspektiva. Navštivte nás na www.mylifeworkshop.org. Tak, teď jsme slyšeli manželku Jirkovu. Pěkné, Jirko, co ses tak smál? Já když se ženu, tak se směju, musím. Dobře. Tak, předávám ti slovo.
Ještě otázky? Ještě odpovědět na tu jednu otázku ohledně toho objevání křesťanství, jestli je dobré prostě to mít jako předstupeň nebo po okáčku. Tak položil otázku, Mirek Přikryl. Jo, takže děkujeme Mirkovi. Je to přesně tak, jak píšeš, Mirku. Ideální je dát My Life Workshop před objevování křesťanství. Naopak je to asi, by to bylo dost násilné, ale My Life určitě je jednodušší a lehčí. Tak já vám moc děkuju. Budu rád, když tady ještě s náma chvilku zůstanete, protože my teď uděláme skupinky na 15 minutek. Poprosím Daniela, ať nás rozstřelí. Budete po třech, po čtyřech. V rámci tady toho našeho kurzu chceme se taky poznávat v rámci zájemců o zakládání sboru a o lidi, kteří chtějí nějak růst. Takže vlastně chceme nějak se i víc poznat v těch malých skupinkách, takže zkuste ve skupince se aspoň trochu krátce představit a zkuste možná sdílet nějakou zkušenost, a zvlášť v té dnešní době, jak sdílete evangelium. Jestli máte třeba nějakou zkušenost s nějakým online kurzem, nebo ještě o něčem uvažujete, co se vám podařilo, nebo na co se chystáte. Prostě zkuste si říct, jestli máte nějakou takovou možnost v téhle době sdělit evangelium skrze online prostor, nebo skrze setkávání, nebo skrze telefon. Takže poprosím Daniela, ať nás rozstřelí na 15 minut, pak se vrátíme a můžeme ještě chvíličku mít nějakou reflexi a sdílet se. Takže vás tady ještě všechny jednou vítám. Jsem rád, že můžeme otvírat na tady té platformě i ty možné nástroje. A chci vás pozbudit, jestli máte nějaké otázky, tak ať je ještě dáte do chatu, ať se můžeme ptát našich hostů. Myslím, že tam ještě pár otázek bylo nezodpovězených. Možná se ještě zeptám jednou Katky a Michala. Když bychom uvažovali pozvat lidi na My Life Workshop, možná jak to oni dělají, jako jo? Jestli fakt jdete po ulici, nebo uděláte na Facebooku nějakou akci, nebo uděláte letáč, dáváte to do schránek, nebo jestli je to spíš přes známé. Třeba když se dělá alfa, tak prakticky si myslím, že nemá moc smysl dělat velkou reklamu, že je to opravdu spíš o osobním pozvání. Jak je to ohledně malé workshopu? Za mě, já už jsem zmiňoval, že víceméně osobně přes osobní známé a přátelé nebo potom přes nějaké skupiny třeba na sociálních sítích, ale taky vlastně ty, které vlastně už známe, takže pozdravujeme tomu vzdáleně. Zkoušeli jsme i pozvat studenty. Ale to se tím ještě neuskutečnilo, takže... Mm-hmm. Chceš něco dodat k tomu? Jo, tak já ještě jednou asi řeknu to, co jsem říkala. Když budete začínat, začněte s přáteli. Protože člověk se v tom musí naučit, musí si to nějak jakoby uchopit po svému, ten kurz, jak to vést. Ale když budete dělat třetí, čtvrtý, tak věřím, že už v tom člověk tak umí chodit, že zkuste udělat propagaci ve městě, v novinách, v letáčcích a můžete to používat opravdu jako kurz i pro lidi, kteří jsou úplně vám neznámí. A autor to pojmenovává asi tak, tu pozývací větu. Přijď na My Life Workshop a objev věci, které si o sobě ještě nevěděl. A přitom zjistí, jaký má Bůh o tebe veliký zájem. Mm-hmm. No tady jednu otázku. V naší skupince zaznělo, že kurz by možná víc lákal věkově lidi ze střední generace. Co si o to myslíte? Nebo pro koho ten kurz je určen? Nebo jak pracovat s mladýma? Nebo jestli to je fakt spíš pro střední generaci nebo pro ty starší? Jakou máte tuhle zkušenost?
Já mám zkušenost. Většinou ještě mladí lidé nestihnou prožít taková ta životní zastavení, zklamání, zranění. Takže mladí lidé a duchem mladí lidé mají tu křivku v té horní zelené polovině. Tak potom ještě jakoby tolik nepotřebují hledat tu nějakou podporu a uzdravení toho zranění. Takže proto ano, tento nástroj je nejlepší pro střední generaci asi. To je za mě zkušenost. Mohla bys definovat slovo střední generace jakoby věkově? Já jsem na trochu chaos, tak jenom abych věděl, co tím myslíte. Já mám 50, jo, jenom abys věděla, kam mě máš zařadit, jako jo, kam patřím. Teď si nemůžu vzpomenout, jak to má nastavený autor, ale z mých zkušeností bych pozývala lidi 30+. Takže 30, jo, 50, 1. Já bych řekl, že střední generace je 30 až 60 let. Jo, takže je tam asi potřeba, aby tam byla už nějaká zkušenost, něco prožitýho. Vím, že i Milan Michalko vlastně říkal, že to je vlastně takový výhled na 10 let do budoucna pro toho člověka. Když třeba mluvila o tom, jak lidi zvát, já si myslím, že dneska je populární termín osobnostní rozvoj. A já si myslím, že ten kurz opravdu jakoby rozvíjí člověka, i věřícího, i nevěřícího, a že i ten nevěřící z toho může hodně profitovat, i když neuvěří. Ale je to bonus, když uvěří. Dá se to takhle nějakým způsobem říct? Ano, přesně. No, ten osobnostní rozvoj je určitě tam zažitý. Jako, tam ho zažije každý. Mm-hmm. A to je fajn, že to zažijou ti lidé. Že to není, že se o tom jako vyučuje. To fakt je zážitkový kurz. Mohl by se aspoň jenom velice krátce říct v bodech, jak vypadá to setkání, jak je dlouhé a vlastně čím se začíná, jak je potom ta lekce, nebo vůbec jako jak to po sobě následuje? Chceš, Michale? Mně se to seká, tak nevím, jestli nebude lepší, že budeš mluvit ty. Teďka tě jde slyšet. Tak každé to setkání začíná výhledem na minulý týden, takže kromě té první lekce, tak se sejdete, řeknete si, jestli vás ještě něco napadalo z minulého týdne, jak se jim dařilo udělat si domácí úkol. A začíná se nové téma. Vstupuje se do tématu krátkým videem. V podkladech, které dostanete, je na výběr několik videí z YouTube. Takže pokud máte dobré připojení, stačí ho pouštět videa z YouTube. Pokud ne, tak doporučujeme připravit si to offline. Potom se pracuje s mapou anebo s nějakým úkolem. To je ten workshop, ta nějaká tvořivá práce. A za každou částí zpracovanou je diskuze. Takže ti lidé navzájem mohou, ale nemusí říct, co o sobě objevili. A ke konci je krátký biblický text, který se jenom čte, nerozebírá se a opět se na konci se sdílí, to je strašně důležitá část, podle mě teda, z těch všech diskuzí, z těch všech úkolů, protože tam je i třeba několik těch úkolů v tom jednom setkání, oni mají na konci chvilinku čas a mají vybrat jednu úplně nejdůležitější myšlenku. Pro mě osobně to byly perly, co jsem o sobě objevila. Ta jedna nejdůležitější myšlenka, já mám všech 6 myšlenek zapsaných a vracím se k ní. A často mě to jakoby znovu posouvá a povzbuzuje vytrvat v těch mých předsevzetích.
Takže na konci nezapomeňte na tu část najít nějakou nejdůležitější myšlenku a končí se zadáním domácího úkolu. A jedno setkání trvá, když jste rychlí a moc se vám účastníci nezapovídají, tak hodinku a půl. My ženy jsme trošičku v tom takové volnější, takže my jsme si to natahovali na dvě a půl hodinky. Ale to už jsme potom jako rozebírali. Takže do 2 hodin. Vím, že říkala Milá Michalko, že se snaží do 1 hodiny to stihnout všechno. Pokud děláte online, ano, pokud děláte online, musíte to hlídat a není to potom, je to unavné online víc než hodinu. Mm-hmm. Online to musíte natlačit do hodinky. Jo. Když se tady díváš po obličejech účastníků, kdo z nich si myslí, že by to zvládlo a kdo z nich by to nezvládlo? To je tvoje otázka nebo z chatu, nebo? To mi teďka napadlo, to je tak prostě jenom... Počkej, účastníků dnešních? No, když se podíváš na obličeje, tak kdo z nich by to nezvládlo, mě řekni. Autor říká, že... Povíš, že to zvládnou všichni, jo? Jestli jsi toho nepochopila, tu otázku. Autor právě říká, že to je tak připravené, ten materiál, že tam na tom není jako co se namáhat. Jenom jakoby to nějak pojmout před tím setkáním a zkusit to tak, jak to je hotové. Když se chystáš na to setkání, co všechno je potřeba, aby člověk, který to vede, jako měl nachystané, aby to zvládl dobře? Já myslím, že základní věc je, teď to zní divně, ale nachystejte si dobře techniku. Zvlášť potom takové to přepínání mezi prezentací a videem, tak to vždycky, když to zabralo moc času, tak ztratili ti účastníci takové to napětí, jako to natěšení na to video. Takže tam je dobré mít to co nejlépe připravené, tu techniku. Samozřejmě budete potřebovat nechat vytisknout ty mapy, případně připravujeme to tak, že budou zakoupeni na našem e-shopu. A psací potřeby, lepící papírky. Ale to všechno je jakoby popsané v těch materiálech. Tam je i seznam, co si má člověk připravit na první setkání, na druhé setkání. Jsou to věci, které pokud promítáte ve sboru, tak není problém, prostě, že by vám něco k tomu pořádání toho kurzu chybělo. Jestli to správně chápu, tam vlastně není žádné vyučování, že se vlastně nemusí ten vedoucí připravovat nějakou lekci, jakoby krátké kázání, to tam není. No, není. Je to opravdu, tam není, vy nebudete jako vedoucí v pozici učitele, ale v pozici průvodce. Průvodce tím, co ten člověk zažije. Budete spíše je povzbuzovat, aby oni tvořili to setkání. A to se jim bude líbit. Vidím tady několik mladých lidí. Zase to nebudu definovat, co to znamená mladý, ale dejme tomu třeba 25 minus. Měli by to zkusit taky, workshop My Life, anebo spíš by měli šáhnout po něčem jiným? Jedno ze setkání je právě ten výhled do budoucna a myslím si, že to si může prožít každý člověk. I to zastavení a zamyšlení nad minulostí, jako každý člověk něco prožívá. A už jenom to, že objevíme, proč jsme takoví, jací jsme, i když třeba jsme ještě nezažili nějaké pády a zranění, tak objevíte, proč jste takoví, jací jste. A to pomáhá v tom, jak sám sebe přijímat a pomáhá to v tom, jak dát druhým vědět, jak s vámi mají komunikovat. Takže toto
když to tak říkám, tak to je, myslím, silné i pro mladé lidi, kteří potřebují právě vědět, proč jsou takoví, jak jsou a jak dál se chtějí směřovat. No. Máš otázka od Maty a Zuzky, jaký je ideální počet účastníků? Na diskuzi, když máte v jakékoliv skupině, podle mě jsou 4-5 lidí ideální. Mohou být i 3. 2 je úplně minimum. Doporučuji 4-5 do malé skupinky. Když máte třeba 8 lidí, rozdělte si je 4 a 4. Když máte 9, 10, tak po 5 třeba. Ale nenechávejte diskutovat 6-7 lidí najednou. Radši 2 malé skupinky po 3 až 4. Jednak se to natahuje a jednak lidé se méně otevřou. A když už je rozdělíte do nějakých trojic, čtveřic, nechejte je tak po celou dobu kurzu. Tam se právě utvoří ta důvěra a oni potřebují ty věci mluvit nahlas, oni potřebují je pojmenovat. A tak se to vlastně uzdravuje tím, že oni to vytáhnou z té minulosti a pojmenují to. To mi i napsali ve zpětné vazbě, že to byl velký přínos, že si pojmenovali některé věci, které prožili. Dobře, jestli máte ještě nějakou otázku, tak ji rychle ještě napište do chatu, jinak budeme za chvíličku končit. A já bych ještě položil otázku, specifika setkání naživo a specifika setkání online. Třeba mluvíte o té mapě, asi se to dělá trochu hůř, když to nevidíte. Michal nám tady tu mapu ukazoval, nebo to úplně ideální, protože nemá kameru se zoomem a jak vlastně, jaký je tam ten prostě rozdíl, když to děláte online, a kdyby to chtěl někdo dělat teďka online, a jak je, když se to dělá naživo, v čem je větší síla tam a větší síla tam. No tady je povolanější Michal, on to zažil online, jako já to třeba vím teoreticky, ale... Za mě je dobrý, když ten My Life Workshop si někdo vyzkouší už jednou aspoň fyzicky a samozřejmě je tam prostě v tom fyzickém setkání, je tam síla určitá jakoby té kolektivní skupiny. Ale zároveň já mám zkušenost, že ta kolektivní skupina lze vytvořit, nebo dejme tomu ta komunita učící se prostě vzájemně lidí mezi sebou, takže lze vytvořit i online. Takže za mě oba způsoby jsou dobrý. Někomu samozřejmě, mě to moc nesedí, protože já nejsem moc technický typ, takže já mám radši fyzické setkání, takže protože se dá přece jenom číst více věcí, ale nevím, jestli se zase nesekám. Sorry za moje připojení. Já mám jenom takovou poznámku k tomu, když to člověk dělá online, tak musíte být trošičku obratnější v popisování toho, co ten člověk má udělat. Když jsem fyzicky s někým, tak vemu ten papír a tady mu ukážu toto máš udělat a on to vidí. Ale dá se to nahradit tím, že to popisujete. Vezměte si teď čistý bílý papír, nakreslete si přes něj čáru, rozdělte si to na polovinu a člověk to musí vlastně, to, co by snadno a rychle ukázal rukama, musí člověk popsat slovy. Ale ten, kdo je jakoby v tomto silný, tak asi nebude mít problém i to vést online a těm lidem to vlastně popsat slovy. Dobře, moc krát děkuju. Takže pokud byste chtěli nějaké bližší informace, tak můžete kontaktovat Katku, Michala, nebo klidně můžete i přeze mě, já vám ten kontakt nějak zprostředkuji. Jsme tady jako lidé, kteří máme blízko k zakládání sboru, k misi, k evangelizaci. Možná bych vás poprosil, kdybychom se teďka mohli chvíličku spolu modlit. Já bych chtěl, abychom na tady těch všech setkáních, když tady budeme spolu,
mohli k Pánu Bohu volat a prosit o to, aby dal milost naší zemi. Já si myslím, že každý z nás bychom rádi viděli zemi, která je nadšená pro Ježíše, kde prostě i v dnešní době slyšíme o lidech, kteří Pána Boha znají a má to vliv. A jsme ve velké menšině, proto jsem rád, že tady jste a máte zájem o zakládání sboru. Tak bych poprosil Katku, jako silnou ženu, já jsem rád, když jste ženy modlí, kdyby se mohla pomodlit za náš národ a možná i tady tu skupinu lidí, co tady jsme. Poprosím za naši církev, protože nevím, jestli víte, tak tu knížku od Dietricha vydává Naše nakladatelství, to si neřekla, takže ji můžete koupit v našem nakladatelství. Ale pojďme se chvíličku modlit za náš národ, za naši zemi, za naše sbory, ať můžeme oslovit ještě mnohé lidi, ať můžeme založit nové sbory. Máme takovou vizi jako platforma zakládání sboru, že bychom chtěli vidět do 3-5 let prostě 20 nových sborů, které prostě rostou, které zakládají nové sbory. A kež by každý náš sbor v církvi prostě měl tohle nasazení a uvažoval, kde může pracovat, kde může rozvinout novou práci, ať už v tom samém městě nebo někde jinde. Ale myslím si, že potřebujeme Boží milost, potřebujeme odhodlané služebníky. Tak jestli můžeš se za nás, Katko, pomodlit, tak budeme moc vděční. Drahý Pane, my teď přicházíme k tobě jako lidé, kteří se ti vydali do služby a ty si nás povolá jako dělníky na svůj žeň. A tak jdeme za tebou a věříme, že ty máš své dílo pro náš život připravené. Prosím, abychom ho nacházeli, objevovali a naplnili tvoji vůli. Prosíme za tuto dobu, která je těžká, za lidi, kteří jsou zmatení a nevědí, jak si nově uspořádat život po tom, co se jim něco zhroutilo. Prosím tak použít tento nástroj, aby mohli lidem přinášet uzdravení a novou cestu jejich životem. Prosíme za náš národ, aby jsme tak prošli tu koronavirovou krizi a by to z nás udělalo lepší lidi, ne horší lidi, kteří se budou bát, ale abychom se tak spojili a navrátili k tobě, Bože. Prosíme za každého z nás, aby si nás dále vedl, ať už budeme sloužit jakkoliv, tak ať je to pro tebe celého srdce, z celé tvé síly a pro tvou slávu, Pane. Amen. Amen. Já moc děkuju Katce do Fritku Místku, Michalovi do Pardubic. To je úžasný, tohle by se nám nestalo, prostě, abychom se takhle propojili. Takže to je možná výhoda online setkávání. Takže já vám všem děkuji za pozornost, kež je vám to požehnáním. Takže tímto oficiálně končím, můžete se odpojit, ale pokud byste chtěli ještě zůstat na takové osobní pohovoření anebo měli nějaké osobní otázky, můžete klidně ještě chvíličku zůstat, necháme to tady ještě otevřený. Příští za 14 dní se uvidíme a bude tady s náma Ida Pencová a bude mluvit na téma silná vnitřní motivace, jak se to udržet a jakým způsobem se tak vnitřně motivovat k věcem, které Pán Bůh od nás chce. A za týden vlastně vyjde to další video, takže jestli ho můžete sdílet na sociálních sítích, tak budeme moc rádi. A za 14 dní tady bude s náma Ida Pencová, tak se na to můžeme těšit. Takže mějte se krásně, přeji dobrou noc. A pamatujte na to, že Katka ani jednomu neřekla, že to nezvládnete, ten kurz. Takže můžete zamávat a odejít.